Ty krávo, ta božka Němců, ty vole, to je kus, to je kus. No ty vole, hned bych si dal říct, vole. No jo, ty vole, to je samice. A on mě prse. Ty krávo, to je síla. To není ani možný. Ty vole, průser. No jo, tam včera jako svině. Do prdele, já se z toho poseru, ale musím za tím čurákem. Ty vole, prší? Ty vole, jako svině. Tak, Bible, strana 84. A jdem. Doufám, že je doma. Není! Ty vole. Hej, jsi tu? Hej! Ty vole, moc nachrápe, ne? Hej! Jsi tu? Oušu! No, aspoň, že neprší. Ty krávo, kocovina. Ty krávo. Ty debile. Ty vole, porno to není, ale taky dobrý. Ty vole, vypni se. Sráči. Čau. No dělej ty vole, ty jsi kreten, vole, pojď sem. Musíme ke mně. Už jdu. Je? Ty vole. Kurva, vole, samý krámy. Kde je ten skurvený dešník, vole? Kam ho máma dala? Ty vole, to je svině, vole. Co na to hrabe, když to není její? Už? Ty vole, a co to máš? Ty vole, já jsem čurák. Kurva. No, ty vole. Taky hovno, vole. On taky ne. Ty vole, mrdá. Tady byl ten kreten. Klepou koule. Ty vole. Taky jo. Ty vole, ten kokot, ty vole, tady je. To je dost? Už jdu. Klíče. Ty vole, ty jsi kreten, to teď už neprší. Fakt, no. Pojď, pojď, pojď. Hej, lol. Ty vole, šum na to, vidíš to? Vidím. Ty. Co s tím? Já se kouknu nahoru. Na střechu, v lodi? Den. No, na tu. Jo, jo. Tam? Jo, no, tam asi to teče. Ty vole, jak to máš? Takhle chytáš signál líp, ty vole, jeden. Ty určitě to nerozbiješ. Ty vole, neboj se, ne. Kurva. Ty vole, ty jsi kripl. Já ne, já jsem to nebyl, to bylo samo. Ty jsi debil. Samo. Já vím. Tak, co se jí vememe? Díky a tohle a tohle. Dělej, vole. Na. Víc, to tam přelípnu. Takhle. Dobře. Dělej ty vole. No jo, vole. Polez. Zavři. Jo. Ty vole, ty jsi pašák. Já vím, ne, asi. Dobře. Ty, to je. Ty krávo, on to se teče. To je píči. Kam jdeš? Ty vole, ovčě. Dobrý, takhle. No jo. Pojď. Dívej na to, ne, jo, to je prdeli, takhle celý se to rozmočilo. Jasný. Na? Necky. Semen. Na? Ty vole. Já bys mi pomohl? Počkej. Máš vodu? Ty vole, mám všechno. Dobrý. Jemný tam písek. Je to tam? Já tam jebnu trošku cementu. Lopatku, stačí jedna lopatka. Mochci to tou vodou, kurva. Jo, už jdu na to, baby. No, ty vole. Když se rozkopeš. Ty vole, a pojď.
Dobře. Hovna. Ty jaký ovínka, hameňami ty vole, jako od mámy. To jsou koňský nebo kraví? Ne, to jsou moje. Tvoje? No jo. Ty jo. Pojď se schovat. Jo, ne. Dělej! Jo. Bude to? Jo, už běžím. Vem to. Dej mi netky. Ty netky. Nebyle, netky. Lezu. No, Vypadá to dobře. ty vole, my jsme tak dobrý. Ty krávo. Jo. Ty vole. Co? Hej ty vole, vidíš to? Jo, někdo sem sere. Ty krávo. Tak to je v prdeli. Ty vole. Co teď budem dělat? Nevím. No. Ty vole, tady dveře jsem v čije. Já jdu dolů. Ty velchu, nech svědí hlave. Kurva. Ty vole, ty máš blechy, co? A hovno blechy, tam jsou blechy nahoře. Takhle velký ochu, jak král, to je šimráž. Do jich píchat prstem, hochu, jak prdel by se posral. Jo. No, vem to tam. No, to je ono, ne, tam to ne. Ty vole, čo na to? Teď. Dobrý. Hej. Ty vole. Jo. A teď čum, no, čum. Hezky. Máš žár? Nevím, na co? Umyjem. Hej, to je prdel.